tady, tak je to letadlo, které je velmi dravé. Určitě, tak ono má vynikající na tu dobu druhé světové války, má vynikající opravdu, má vynikající stoupavost. Takže ano, když skutečně je to tam na výkonu toho motoru závislé a utaženou zatáčku, tak teď tam máme krásný výkrut. Takový pomaloučký. Není to nic sekaného, jako uvidíme potom asi na jaku 55, kdy to tam seká ty výkruty a kdy dneska se za to dostávají body, tenkrát jim šlo o život, jo, když dělal tu akrobaci. O to větší respekt. Určitě. To se to rozmazává. Jako samozřejmě statistiky říkají 550 příslušníků československých. Tak a teď opět další úžasný kousek. Tak a už nám dali tady papír. To nevadí. Vidět to úžasné umění pilota. Tak určitě, je třeba zmínit, že pilot v kokpitu je vlastně občan Velké Británie, Steven Stead. Jinak Spitfire jako takový je hangárován na letišti Plzeň-Líně. Takže ho máme tady v republice, přestože v jeho kokpitu momentálně sedí Angličan, když to tak řeknu. Ale není všemu konec, ale k tomu se dostaneme.